Jak vás mám získat ke studiu bulharistiky? Nejlépe snad tím, že vám řeknu, jak to bylo se mnou. Bavily mě jazyky a věděla jsem, že znám v té době ruštinu a bulharštinu, takže ten výběr byl jasný. Přihlásila jsem se na filozofickou fakultu a tady jsem zjistila, že kromě toho, že vím, co chci dělat, je daleko zajímavější to, co mě zajímá, než to, co chci dělat. Zjistila jsem, že na základě těch jazyků, které jsem si vybrala, můžu studovat slavistiku a že bulharistika je strašně zajímavý výběr ze všech slovanských jazyků, protože je sice slovanská, ale je něčím zvláštní. Musím říci, že vlastně mě vždycky nejvíc bavila jazykověda, takže i ta moje motivace bude založená na jazyce. Jazyk je obrazem světa, jazyk odráží svět a jestliže se chcete dozvědět něco o sobě nebo o jiné kultuře, tak se naučte její jazyk. Když už někdo něco o Bulharsku ví, začne se o něj zajímat a nepotřebuje být motivován ke studiu bulharštiny. Je už dostatečně bulharskou kulturou, bulharským národem, bulharskou historií fascinován, má pro něj lehký nádech exotiky a nepochybně výlučnosti. Ne každý studuje bulharštinu, ale hodně lidí se zajímá třeba o anglofonní svět. I dneska má málo kdo představu, co vlastně chce dělat. Je potřeba říct, že v tu chvíli humanitní a společenskovědní vzdělání nám pomáhá, protože ono nedává přesný návod, jak se chovat v konkrétním budoucím povolání, nepřipravuje nás na konkrétní povolání, ale dává nám spíše možnost hlouběji porozumět sobě, člověku a společnosti, té společnosti, kterou považujeme za svou, se kterou se identifikujeme a o to více se identifikujeme se svou společností, o co lépe známe společnosti jiné. V tu chvíli je bulharistika jako obor studia velmi dobrou volbou, protože s Bulhary máme mnoho společného. Náš jazyk je slovanský, například obrození probíhalo v podstatě paralelně v obou kulturách. V podstatě stejně se vyvíjel náš politický vývoj v druhé polovině 20. století. Ale Bulharsko je fascinující předmět studia sám o sobě. Počínaje historií, kterou musíme brát od antiky. Přes kulturu, která se rozvíjela na pomezí dvou kulturních světů. Národní historii. Bulhaři jsou národ formovaný velmi složitým národním osudem. A jazyk, který je průsečíkem slovanského a balkánského. Kromě toho má studium bulharistiky ještě jedno veliké téma a tím jsou česko-bulharské kulturní vztahy. Dokonce se mluví o české kulturní stopě v Bulharsku. Poslední věc, kterou bych chtěla zdůraznit jako kladnou motivaci pro to vybrat si bulharštinu, je to, že tento studijní program je dobře usazený ve struktuře vzdělávání jak v naší společnosti, tak na naší fakultě. Máme studium bakalářské, navazující magisterské a je možné dále pokračovat i v doktorském studiu už v oboru šířeji koncipovaném jako slovanské filologie a slovanské literatury. V současné době je obor hodně hluboko ponořený do areálového kontextu, což má ještě další své zajímavé stránky. Přijďte se podívat. Na filozofickou fakultu jsem se přihlásila, protože jsem se rozhodla, že chci studovat to, co mě skutečně zajímá. A to byly především cizí jazyky a vůbec to, jak to v jazyce funguje. Chtěla jsem se také věnovat překladu a nejdříve jsem uvažovala, že bych studovala angličtinu, možná v kombinaci s francouzštinou. Poté jsem se ale rozhodla, že francouzské překladatelství a tlumočnictví zkombinuji s bulharistikou, tedy s jeho východoevropskými studii, protože bulharsky málo kdo umí, tento areál je velice zajímavý a bude jistě také větší šance si najít práci, protože také bude menší konkurence. Když jsem začala studovat tady na katedře, tak se ukázalo, že malé obory mají ještě další výhody. A vzhledem k tomu, že tady je málo studentů, tak i hodiny jsou velmi individuální a jazykové kurzy připomínají spíš přátelský rozhovor. Takže když jsem začala studovat, tak jsem bulharsky uměla pár slov, pojmenovat nějaké druhy jídel, umět pozdravit a tak.
A po dvou semestrech zdejšího studia, když jsem vyjela v létě do Bulharska, tak už jsem si mohla normálně povídat úplně, o čem jsem chtěla, vyjádřit cokoliv, co potřebuji. Další výhodou malého oboru je, že máte velkou šanci na to, abyste byli přijati na některý ze zahraničních programů, jako v mém případě byl jeden semestr strávený v Bulharsku díky programu Erasmus, kde jsem se v bulharštině ještě více zdokonalila. A tím, že je nás tady málo, tak máte velkou šanci na přijetí nejenom do zemí, kde se mluví tím jazykem, který studujete, ale vlastně po celé Evropě, také do zámoří a mnozí z mých kolegů tyto možnosti opravdu využili. Tlumočníků je velká potřeba a málo kdo vás může zastat, takže už teď při studiu mám první praxe v tlumočení i v překládání a tomu všemu využívám nejenom jazyk, který jsem se tady naučila, ale vůbec celkovou kulturu, kulturní a politický přehled o celé jihovýchodní Evropě a také kulturu projevu, jak ústního, tak psaného. A to všechno vás tady na Filozofické fakultě naučí. Přiznám se, že jsem na tento oboj nešla s úplně jasnou myšlenkou, co bych chtěla dělat a jak bych se v něm poté mohla uplatnit. Vždycky mě bavily jazyky a psaní. A jelikož pocházím z dvojazyčné rodiny a umím druhý jazyk na vysoké úrovni už odmala, říkala jsem si, že bych toho měla nějak využít. Trochu jsem se bála, že na hodinách se začátečníky, kde se budou učit základní fráze a skloňování, se budu trochu nudit. Ale vzhledem k tomu, že nás nebylo mnoho, mohla se lektorka každému z nás podrobněji věnovat. A já, jelikož jsem nechodila nikdy do bulharské školy a jazyk jsem se naučila pouze tak, že jsem jej odposlouchávala, pomohla mi lektorka odstranit specifické chyby v základech, i když jsem jinak mluvila dobře. Výhodou našeho oboru je také to, že se zde kromě jazyka učí i literatura, historie a kultura. A to především na specifických seminářích. Výběrové semináře se vypisují podle toho, o co máme zrovna zájem. Takže například, když jsme si postěžovali, že by nás více zajímala fraseologie, nebo že bychom se chtěli dozvědět něco více o bulharských zvycích a tradicích, lektoři příští semestry tyto semináře skutečně připravili. Do té doby jsem taky neměla vůbec žádné zkušenosti s překladem, i když jsem chtěla, ale ani jsem nevěděla, jak se k němu dostat. Jenže naši lektoři byli opravdu akční a tak nám zprostředkovávali spoustu možností, jak se těchto projektů účastnit. Dostala jsem se tedy k překladu titulků k bulharským filmům, které byly později skutečně promítány. Přece jen je to něco jiného, když člověk překládá zkušební texty ve škole a když ví, že se poté jeho texty budou někde prezentovat. Dostala jsem také možnost překládat různá beletristická díla a spolupracovat na překladu povídek, což je opět celá jiná zkušenost, než když člověk překládá různé spotřební texty nebo lingvistické texty. Dostali jsme také možnost účastnit se různých zahraničních stáží, vyjíždět na studentské konference a tak. Tak například tento rok jsem se účastnila konference ve Vídni, kde jsem mohla přednášet v bulharštině o tématu, které mě baví. A jeden z hostů si mě poté dokonce vybral pro spolupráci s jejich novinami. Tento obor mi kromě praktických zkušeností hlavně poskytl spoustu příležitostí vyzkoušet si různé věci a zjistit, co z toho by mě bavilo a co z toho bych chtěla později dělat.